poprosím, prohlídka v 10 hodin, malý okruh. Dobrý den, vítám vás v nejstarší části Vyššího Brodu, kde se nachází hotel Šumava. Založení tohoto původně zájemního hostince je datováno již od roku 1530, jak můžete vidět na touto branou. Další část prohlídky bude pokračovat uvnitř hotelu. Prosím, postupujte za mnou. Právě se nacházíme v restauraci s krbem, kam se za vítečním jídlem a pitím sjížděli formané a sedláci, aby se posilnili na další cestu. Nyní se nacházíme v místnosti s původním názvem Extra Zimmer, čili extra místnost pro extra hosty a extra jídlo. A nyní máte jedinečnou příležitost ochutnat vyhlášené šumavské řízky. Ochutnávce, prosím, přistupujte jednotlivě. Tyto prostory původně sloužily, prosím vás, nešáhejte mi na to tam, děkuju. Sloužily jako stáje, kde si mohli odpočinout tažné koně formanu. Po tomto původním hotelovém koništi, prosím, postupujte opatrně. Prosím, postupujte dále. Nyní se nacházíme v západním křídle hotelu Šumava. Tento sál je dochován v původní podobě a nyní je využíván k pořádání seminářů, rodinných oslav a rautů. Ano? Pán má tam dotaz? Samozřejmě. Hotel Šumava pro vás připraví i program pro váš volný čas. Nyní si povšimněte cenné sbírky historických map rozmístěných po stěnách tohoto sálu. Takže prosím, můžete mi tam ještě postoupit kousíček? Děkuji. Tato místnost slouží jako hotelový pokoj již po 400 let. V roce 1999 prošel tento pokoj rozsáhlou rekonstrukcí, aby dosáhl evropského standardu. Nyní se přesuneme do menšího pokoje. V malém římském pokoji naše prohlídka končí. Po hotelových schodech prosím sestupte do zahrady, kde už moji asistenci nepotřebujete. Nás byla skupina. 11. Další.